Zpráva je hlavně pro lidi, kteří jste třeba bydleli někdy v Británii a už tu nejste a nechali jste si tady otevřené bankovní účty, třeba s tím, že se někdy vrátíte, nebo naopak, že někdy třeba přijedete, že se ještě vyčerpáte třeba ty libry, nebo že si to necháte v zahraničí z jakýchkoliv důvodů. Tak týká se to banky Berkeley, pokud máte u Berkeley peníze, ale myslím si, že se to brzo bude týkat všech bank, takže asi bych to nechala otevřené pro všechny. Banka Berkeley vyhlásila předevčírem, že bude zavírat, rušit účty, mimochodem především britským expatům, tedy i lidem, kteří jsou Britové a nežijí dlouhodobě v Británii. A samozřejmě tedy týká se to i těch, kteří žili někdy v Británii, ale už tu dlouho nejsou. A priori si posvítí na účty, které nebyly aktivní od roku 2021. Co teďko tedy s váma? Oni říkají, že budou aktivně kontaktovat všechny. Nicméně, který se to týká. Nicméně asi i bych být vámi, pokud se vás to týká, doporučila bych vám asi jednat ještě rychlejš, než se vám banka ozve. Jednak pokud máte přístup do svého internetového bankovnictví, tak si tam určitě změňte, a to se týká teda všech, tak či tak, na komunikaci na paperless. To znamená, že vám budou posílat na váš e-mail veškerou komunikaci, což vlastně banky dělají. Ani i já už mám to otočené, takže otočené přeple, že vlastně mi nechodí domů bankovní výpisy. Takže všechno chodí, všechno je prostě online. Ale to je tak i v Česku, mám pocit dneska, že jo. Takže jednak bych doporučovala toto, protože jinak vám to oznámení přijde na adresu, kterou jste měli udanou jako poslední u té banky, a tam se jim to může vrátit, a pokud jim to třeba majitel, že někteří majitelé domů to prostě nechávají nebo vyhazují tu korespondenci, která chodí jako po nájemcích, kteří už tam nejsou, pokud ovšem a někdy to prostě vezmou a vrátí to odesílateli. V ten moment, pokud se to vaší bance vrátí, nebo pokud se jí vrací od vás ty dopisy jejich, tak oni si z toho usoudí, že prostě už nežijete v Británii. A zvlášť pokud se na vašem účtu vlastně nedějí od roku 2021 žádné transakce. Takže jakoby hlavně domácího charakteru, to znamená, že vidět, že neplatíte v obchodech, nevyzvedáváte si peníze a samozřejmě ani nechodí vám tam platby, ale hlavně jde i o tu i videovou stránku, protože tam se nedělo. Mimochodem týká se to i savings a účtů penzijních, takže opravdu všechno, co jste měli v Británii a nic jste s tím třeba nedělali do této doby, tak určitě něco udělejte. Co doporučuju udělat asi pro jistotu preventivně, ať už se vás to týká nebo ne, tak bych asi přemýšlela jsem nejlepší. A pokud nemáte třeba v dohledných pár měsících, do konce roku nejdéle cestu do Británie, abyste si třeba konkrétně u té banky své vyzvedli osobně veškerou hotovost a účet zavřeli, tak bych vám asi doporučila použít aplikaci Revolut. Jako jedna z mála aplikací funguje velmi dobře i v Česku pro český občany. Takže můžete, a vy si tam vlastně automaticky v té aplikaci otevřete bankovní účet, tam můžete mít bankovní účet otevřený v eurech a právě i v librách. A ten, který máte v librách, tak se vám tváří, opravdu má britský shortcode i britský account number a opravdu vlastně funguje jako britský, klasický britský účet. To znamená, že když z něj nebo na něj dostanete jakoukoliv platbu v rámci britských bank, tak je to zdarma. Takže doporučuju, a hlavně to můžete mít, ať jste či nejste britský občan, rezident, pre-settled status, jako settles, cokoliv, můžete to mít. Takže doporučuju to tam převést. Ten Revolut je fakt jediný, kdo mě napadl, co mě napadlo. Ještě je samozřejmě TransferWise, dneska se to jmenuje Wise jenom. A tam je to taky, mám pocit, možný udělat to vlastně přes to leto. Ale ten Revolut mi přijde prostě jednodušší a hlavně tam, když budete mít peníze, tak vy si potom ty libry, buď se tam můžete nechat čekat co a jak s kurzem, anebo si můžete, v tom Revolutu je vlastně do 1000 liber, nebo do 1000 dolarů, nebo do 1000 eur. V českém případě asi, no to je vlastně jedno, asi tam to bude na ty eura přepočet, tak do tyhle částky to máte i bez fíčka jako za měsíc.
takže tam je velmi výhodný převod, třeba když byste chtěli do eur, když cestujete, nebo do dolarů, nebo kdo ví, co nás všechno ještě čeká za další měny. Takže to je asi tak všechno. Prostě Revolut, a tam si to můžete pak buď nechat v librách, navíc vám to vygeneruje automaticky virtuální platební kartu Mastercard, takže vy pak, když náhodou někdy zase pojedete do Británie, tak normálně v podstatě s tím můžete fungovat jako s bankovním účtem i to nahlásit. Takže kdybyste se znova někdy chtěli do Británie, tak to máte a máte tam zasejvovaný ty money, za saving money. Prostě tam máte uložený a navíc právě ta karta funguje tak, že i vlastně můžete s ní platit, ono se to přepne do EU, když potřebujete platit v eurech a tak dále. Dokonce i vlastně korunách se právě dá z toho platit, což je zase výhodný, když jete v zahraničí, nemáte účet v Česku, potřebujete vlastně mít českou kartu pro privátní účely, tak zase jako vlastně tam funguje dobře ten Revolut, to má se moje zkušenost. No a takže tak. Čili to je asi všechno a i když nemáte účet u Berkeley a máte u jiných bank, tak bych do toho šla už preventivně, protože já mám zkušenost, že vždycky, když něco udělá jedna banka nebo někdo v tom segmentu, tak to většinou brzo následuje. Mimochodem Berkeley stejně, ale jako NatWest i další prostě banky zavírají hromadně své pobočky, je to proto, že chtějí šetřit a v podstatě všechno vrhají do onlineu. A myslím si, že brzo opravdu vlastně už budeme mít asi jenom bankomaty na vybírání peněz, případně na vkladový bankomaty, má taky už hodně bank. Takže to je asi to, co bych doporučila a to, na co si dát pozor. Tak jo, to je všechno. Tak jo, tak kdybyste měli nějaké dotazy, tak se mě ptejte třeba pod videem nebo přímo napište bance. Myslím, že už to mají, je to i na stránkách Berkeley banky a jak říkám, určitě to bude brzo jako kaskádovitý efekt i u ostatních. Takže za saving money, jakoby zachraňte si svoje peníze, pokud ještě nějaké v librách máte. A jak říkám, když si budete chtít nechat otevřenou cestičku zpět do Británie, tak přes ten Revolut nebo prostě do budoucna se to vždycky dá dělat. Navíc kdo ví, jaké měny, jak to bude pro příště. Jo a ještě jsem tady, teď nevím, kde to mám, ale ještě taková drobnost. Možná v Británii už taky můžete platit bitcoinem a tady nám přišly takový vtipný letáčky od cleaneru oken. To jsou prostě čistí okna a i vůbec celkově. A tady už máte, že můžete mimo jiné, že akceptují nejen cash jako bankovní převod, ale i bitcoinema. Tady 14 liber za hodinu to podražilo, ale je to tak. Jo, takže i bitcoinama, takže anebo si prostě to převeďte do bitcoinové peněženky, taky možná.